Takže zdravím všechny, vidíte před zpátky u dalšího dílu Forestu. Holy shit, už tak dlouho jsme tady tohle natáčeli. Jo, mimochodem, jsem tady s Vedrym, čau. Čus, mimochodem. Já jsem pojedat to zapomněl. Co? Promiň, já už jsem teďka přemýšlel, co všechno řeknu, protože tuhle sérii už jsme tak brutálně dlouho nenatáčeli a my si uvědomujete, jak moc nám psali, že už tahle hra se dá dohrát. Je tady spoustu nových patchů, my jsme se vůbec na nic nedívali. Samozřejmě jsme se vůbec nepřipravili, dívali jsme se, jak se tahle hra ale dá dohrát. A protože něco vůbec neví, že tady tohle jsme natáčeli, máme z tohle asi 35 dílů. A přestali jsme to hrát, jelikož už tady nebylo co dělat. Dohráli jsme tu hru s všema způsoby, co šlo, ale jelikož tak přidali možnost reálně tady tuhle hru dohrát a přidali tady spoustu nových zajímavostí, tak nás napadlo, nevím, jestli obnovit tuhle sérii. Uvidíme, to samozřejmě záleží na vás, jak moc vás tady tohle bude bavit, protože něco jsou tady úplně nový, tak můžete tak zkontrolovat i o zbylý epizody, který máme, je na to celý playlist. A tohle je náš baráček, který tady máme. A bohužel ve Dreamu se neuložil safe, takže my ho teďka budeme muset najít. Maxi, už jsem na cestě. Už jsi na cestě? Je tady alfa samec a už běžím. To je správný. Ježíš, ten les, který jsme tady pokaceli, tady byl obří les, který bychom oddělali celý. Ach jo. To jsou memories, ty vole. Jo, no, ta nostalgie. A ještě, to celkem sranda. Všechny ty trepky, jak tady jsme měli, jo, no, a naši králíčci. Králíčci. Já máme doma nějaký jídlo, mimochodem mám úplně strašný. Jasně, doma máme úplně všechno, my jsme to měli úplně nejvíc vytuněný tady. Proč ty, co se to teda pamatují, podívejte na ty farmy, co tady máme. Co jsme to úplně krásně tady ozdobili. O, máme tady i borůvky. Ty borůvky ti budou chutnat, ty se můžeš těšit. Máme tady i vodu, máme tady úplně všechno. Ty máme tady nějaký pořádný maso. Dvoupatrovou vilu tady aj máme, máš maso taky seženeme, neboj. Mám tady strašně moc aj na kosti různých beskytů. Tady máme náš sklad. Ještě, abych vám teda trochu obnovil, co tady všechno je, tady máme strašně moc prášku. Máme to hodně tady, a my jsme se pak už v téhle hře nudili a ty to tady trošičku věděli, už jsme začali hodně hordovat. A tady máme náš obyváček, pro všechny ještě jednou to vám to tady obnovím, tady jsme měli sklad dřeva, akorát už jsme to všechno využili, protože jsme spoustu věcí stavěli, tady jsme se snažili nabrat nějaký kožešiny, ale bohužel nic se nám nepovedlo. Tady máme naši sbírku hlav, tady máme naši želvičku, našeho ptáčka, když my tady máme aj, my tady máme jak se tomu řekne česky, mýval? Ano, mýval. Jo. Neřešte to, ok, jdeme radši dál. Máme tady úplně všechno se sbíranýho. Máme tady i hlavu nějakého hlavního domorodce. Určitě. O, Petri, počkej, kde jsi? Jo, ty jsi nahoru. Ty ani mě nepozdravíš, ty už jdeš přímo na žrádlo, jo. Kámo, wow. Sorry, já mám svoje priority wow, jasně ujasněný. Vypadáš nějak jinak teďka? Jsem stále tlustej, nebo už jsem štíhlá, krásná, mladá žena? Cokoliv? No, řekněme, že máš hezkou bratku, jo? Tak zůstaneme. Nejsem tlustej, že jo? Ne. Petri! Máme pěknou věž, že jo? Máme tady docela pěknou věž. Ne, počuji, tebo to sakra tě zabiju. Pojď sem. Jo, no, tu věž. Tlustej, tak si neboj. Ok, dobře, děkuju. To já potřebuji tady slyšet. Můžeme to zapálit, zapálíš to? Oh, zapálíme pochodně. Víš to, že jsme doma, to je jak když je prezident doma, tak je vždycky vyvěšená vlajka, my máme úplně to... Počkej, my můžeme sem házet prachy? Já do toho můžu házet prachy, aby to zašlo hořet líp. Wow, to mu říká dobrý využití peněz. Jo, no, přesně tak. Oh, ouch, do prdele. Vedry, já hořím. Jdeš do vody. Jo, a tady máme i naši loď, kterou jsme postavili. Už jsme ji nevyužili minule. Holy shit, tolik vzpomínek. No nic, aby jsme se vrátili zpátky do téhle hry. Vedry, jelikož nemá žádný věci, tak bychom mu teďka mohli nějaký dát. Já vím, že tady je spoustu věcí, co jsme vyfarmili na zdech. Tady máme nějakou palici, to asi využiješ. Katanu tady asi nemáme. Tyjo, máme tady sekeru vylepšenou. To určitě taky bude štít, ne? Co, sekeru? Promiň, já pokládám ještěrky na sušák a přijde se zjistit, co můžu sníst a co ne, protože... To je v pohodě, klidně. Já mám teďka doopravdy svoje priority, Baxi, takže... Jo, jasný. Měli bychom tady dát ještě jednu sušičku, a i když takhle to stačí. Dobře. Tak, tohle nebylo zdraví. Jdem se podívat, na co jsi mě ptal, prosím, jo, že bys opakuj mi. Já jsem se tě ptal, jestli chceš nějakou lepší zbraň, protože my tady máme jediná věc, je tady ale lepší, mám protože špatný zprávy, je vylepšená sekírka a tím to končí. Já mám smůlu, já chci katanu. Ty chceš katanu? Jo. Kam katana není? Já neznám nic jako není, já chci prostě katanu. Myslíš, že funguje to duplikování jako minule? Já si pamatuju, že jsme tady měli nějaký katany na strop, na to, ale já mám takový špatný pocit, že bychom... Jsme jich potom zbavili. Dobře, a co máme teda lepšího? Máme tady takhle sekerku, máš tady dvě sekerky, které si můžeš vybrat. To standardně nebo to lepší. Je, no tak asi to lepší, no tak jo. Tak aspoň tohle, to je v pohodě. Přečeš to? A sem můžu dát tu starou, že? Jo, ne, sem, ne. Jo, klidně ji tam dej. Aspoň tady bude mít krásný ty sekerky úplně všude. Oh, nice. Dobrá, co potřebuješ, jo? Ty nemáš vlastně vůbec nic, ty bys potřeboval i nějakou zbroj, že? Možná by nebylo úplně k zahození, ano. Tak to je blbé. Ale hele, jako
Hej jo, vem si tady strašně moc kostí, tady máš kosti, tak když tak si nastakuj kosti do inventáře, uděláš si koštěnou zbroj. Já jsem dobrý v kombatu, takže... Já taky nemám žádnou zbroj, já si to vůbec neuvědomuju. Ty jsi dobrý v kombatu. Chránit jak nějaká malá holka. Okej. Ale vem si radši nějaký prášky, ale co tady máme? Máme tady aj náš miniaturní koutek, jo? Pro beverage, jestli máš náhodou chuť na kolu. A nebo tady máme i nějaký sušený tyčinky. Ale to už je jenom tak, to je takový to luxusní, okej? Okay? Jinak tady musíš zrát ty masa, který jsme nalovili. Tak ty věci, to už nejde sehnat. Ani nevíš, jak je to těžký sehnat novou sorovku tady, sakra. Na toho opuštěným islandu. Hele, tak zavíráme dvířka. Oh, to je krásný. To je úplně boží, jak tady máme vlastní areál, který je celý krásný. To máme tady dobrý fortress, to jo, no, to je pravda, to se musí uznat, sakra. Na tom jsme machali dlouhou dobu. Okej, okay, já vím, kde je ta kejvka, kterou teďka potřebujeme sehnat. Potřebujeme keycard nabrat. Já nevím, jestli tu keycard už mám u sebe. Já už ji mám! Aha! Jo, tak my můžeme se rovnou i podívat na konec hry. Možná. Cože? To bylo myslím na té lodi, ne? Nebo někde. Jo, já mám pocit, že jsme to vylovili v nějaký jeskyni. My jsme tady už prozkoumali, jak říkám, každou jeskyni, která tady snad je. A už ani si sami nepamatujeme, co všechno tady máme a nemáme, ale skvělý, že máme tu keycard. My jsme už mám pocit, ona už byla v té hře i minule. Akorát ono to nic nedělalo. A teďka reálně, když otevřeme ty dveře od toho, jak se to jmenuje, sakra, toho Valtu, který je úplně dole. Pamatuješ si ten sinkhole, jak jsme tam museli jít? Yep. Tak tam přesně je ten náš milovaný konec, do kterého se musíme dostat. Tam se mi to nelíbilo, tam to bylo strašidelný. Hodně no to nevadí, my si to... My to a mimochodem ne, že bych chtěl spoilerovat, ale mám pocit, že tady jsou nějaký noví domorodci. Oh. Nějaký nově vypadající, nějaký nově hladový a tak dále. My se rádi byli... Ano. Počkej na mě, já nemám výdrž sexuálního tyrannosaura, takže musím... Dobrá, v pořádku. Z od času. Oh, ještěrka! Počkej, porfum, to je malý! Wow, bach, si z tebe by nebyl dobrý samuraj. Počkej, já ji najdu. Kde je ten parchant? Samuraj v divočině. No tak, mám jí? Nemám! O můj bože, Ježíš Maria, aj po 35 epizodách, ty jsem schopen ulovit podělanou ještěrku. Já fakt jako, proč teď tohle hraju? Ještěrka 1, bucks 0. Ne, this isn't over, tohle ještě nekončí. Přiznej si to. Tyjo, vyměnili tuhle, nezměnili tuhle mapu trochu? Já mám nebyla tady náhodou nějaká vesnice? Malinko možná, no... No ona možná byla trochu dál, že? A i když, sakra. No já vesnice to byla dál, ta mapa si myslím, že a jo, stejná. mapa je stejná, dobrý, už si to pamatuju. To je tím, jak jsme to už dlouho nehráli. Tak jo, my musíme se dostat dotýkat do jeskyně, která je... Musíme se dostat do toho sinkholu, dolů. Mám pocit, že ten vchod do toho sinkholu je někde poblíž. No, dneska uděláme takový explorovací. Jste? Jo, určitě, na 100%. Okay. Co teď domorodci dola? Já bych si rád s někým promluvil, ty vůbec nikdo není. Oh, ještěrka! Ty parchant, jeden malej, pojď sem, což už mají, že já ti ukážu, kde tady je pan. To je strašná sledovat. To je ono! Oh! Okej, okay. Dobrý, počkat. Já se opravdu nejsem jistý, jestli máš blíž těm domorodcům nebo normálním lidem. Opravdu čekám, kdy za chvilku takhle zmasakruješ mě. Vedry, počkat, mám pro tebe dáreček. Když vidím tvoje skilly, tak se toho Vedry, tak nebojím. Vedry, chceš? Au! Chceš? Dáreček? Polib ještěrku. Maria. Polib tu ještěrku. Pak si strčíš někam. Ona tě chce políbit. Ne. Polib jí naspátek, ty vůbec nemáš rád. Ne, mě, on je uchyl. Ne, okay, teďka vážně. Hele, nechceš... Oh, dynamit. Oh shit, fuj, tady jsou nějaký věci, které nechceme. Oh, to je nějaký pták, počkat, zabijem ho. Ok, tak radši ne. Já radši nebudu se pokoušet nic zabít, než se ještě víc trapním. Půjdu se zpátky svojí katanou. Musíme jít teďka dál. Tady je hodně mrtvejch. Jsem opravdu zvědavý, až narazíme na nějaký domorace, se jí trochu bojím. Oh shit, tam se něco hejblo. Taky docela. Viděl jsi to? Co to je? Ne, kde? Co? Ten kufr tady se nějak hejbnul. Ok, ale očividně asi v ním nic není. Magický kufr? Jo, no. Dobrý, v pohodě, asi další ještěka. Ale jak jsi dělal ten armor? Armor, mám pocit, že Lizard armor musíš nakombit, to já nevím. Ne, počkej, z bounu, bone a kloty, že? Jo, bounu potřežel strašně moc a kloty, 3 kloty a 5 bounu, mám pocit. Mám to. Máš trošičku, a deer skin, ne, ještě Lizard skin jde určitě s něčím, increase, jo, Lizard skin, můžeš equipnout. Jo, okay. Nemám, já jsem equipnul úplně všechny ještěrky, co jsem ulovil teďka. Takže mám teďka úplně krásnou vytěnenou zbroj z ještěrek. Nevíme, my omlouváme se, jestli jsou tady nějaký nový craftingy, my je neznáme. My jsme opravdu teďka čerstvě začali tady tuhle hru hrát po dlouhé době. Zodpovědní youtubeři, kteří si dělají svůj research, ano. Ok, možná bych se ale ještě čistě teoreticky mohl podívat, kde je ten vchod do té naší... tady je naše dírečka! Tyjo, to je fakt brutální díra. Tu asi úplně přehlídnout nejde, to uznávám. No, to je pravda.
Patrně, aby jsme tam nespadli. Teď někde v okolí musí být vchod. Já mám pocit, že je to možná i tenhle vchod. Dej mi vteřinku teďka. Jenom já půjdu rychle. Já se přiznám, že teďka tady tohle úplně nevím. Okay, z druhé strany je ten vchod. Já vím, my jsme tady ej, víš se na to nejhorší. My jsme už milionkrát i do toho. Oh, tam jsou domorodci. Tam jsou naši kamarádi. Žibada, že no, se já úplně nevím, jestli je vidím nejradši. Ale klasika, ty jo, v dešti víš, co se ty kapkou koupají. Skinny dipping, nebo jak se tomu říká. Nevím, jestli tam. Tak... to, jak oni to nazývají, ty vole. Tak jo, paš to říkám. A my máme fakt skvělou náladu teďka na Forest. Ty líbí, že to fakt znáš, jakože prostě expert, víš, co seš tady na to. Jo, jo. Jak vám řekl situaci, tak my čekáme teďka na ráno, protože nemůžeme tu jeskyní najít. Víme, kde je teďka někde tady v našem okolí, ale bohužel, jak je tma, tak vůbec nic nevidíme. Takže tak, vrátíme se k vám, až bude ráno. O, no, máme společnost. Máme aj, společnost, kam, holy shit, tenhle se úplně pově rozběhnul, fuj. Fuj. Ješ, pryč. To je tak hnusný. Ježišmarja, já jsem se úplně lekl teďka. O můj bože, tohle mi nemůžete. Oh, krokodýl! Hej! Kamo, já umírám úplně. Já úplně umírám. Oh oh. Já mám hlavně se dostat od krokodýla, ten je asi největší problém. Kamo, já mám teďka úplně strašně málo životu, ale ty ani nevíš jak moc. Oh, a žiješ furt v pohodě? Hej, ježišmarja, medic, meds už nerestorou instantně životy. Shit. Bacha, kamo, bacha, bacha na to. Zdraj. Stáň se, stáň se. Hej, bacha, dívej se na svoje životy, kamo, já jsem teďka, oni ty krokodýly mě úplně na mě zautočila, jsem měl teďka asi tak 5 životů. No tak nemyslíš bojovat s krokodýlama, bro. Díky. Když bojovat s domorodcema, akorát tenhle ten toho vydrží nějak... Hej, kde jsou? Podezřele hodně, hej. Kde jsou ty podělaný krokodýly? Právě, ale jsou všichni v tom kempu, kamo. Víš, co mě spíš štve, hej, tak musíme ten kemp obejít, pojďme ho obejít, nebo pojďme ho vypodplavat, kašle na ně, pojď. Podplavat, jo, okay. Já jsem přišel o všechen armor, co jsem měl, sakra oh, práce. Ne. A máš i nějaký životy? Nebo jsi žilnutý, máš životy červený mám, max? Životy mám plný. Ok, tak aspoň tak. Ale... Hej, možná tady něco bude. Vem se tady. Potom spálíme nějaké ty domorodce. Refill nebe zásoby, nemusíš se bát. Bacha krokodýl? Holy shit, ty jsou něj kolem něj právě. Oh, tady je. Další je za tebou, kámo, další je za tebou, bacha. Oh můj bože, oni jsou úplně neviditelní tady. Ale fakt. Díky bastardi. Wow. Ty vole. Ok, dobrá, počkat, takže teďka se musím zorientovat. Takový okurky. Počkat, musíme se na tě podívat. O, tady je, tam kempí, je zase klej. Hele, tady někde nahoře. Tady někde nahoře, jsi tady někde? No, ne, to je do tebe. Oh shit, bacha, krokodýla! Další. Oh! Další okurka, kámo se zubama. Bacha na okurky. Opatrně. Okurky jsou, dokážou být ostrý. Ty vole. Hej, tady, tady nahoře, tady je nějaká díra, hledej. Tady? Už možná i vidím, už to možná vidím, kámo. Jsi tady někde, v mým okolí? No, já jsem furt za tebou. Aha, ježišmar, já jsem úplně slepej. Oh, želva. Hej, máme to, nebo nemáme? Já mám pocit, že tady jsme už procházeli. Jo, je to voda, pojď, let's go. To je ono? OK, jo, nice. Je to voda. O můj bože, já jsem lagy. V tobě teďko. Teďka úplně brutální lagy. Oh, shit, a vidím krásný hovno. Fakt? Já vidím teda dobře docela. No, tady ne, já tady tohle tak dostáši, oni tady tohle remakenuli mimochodem. Prachy, ej. Tyby, penízky. A hodinky, ej. Ej, dejte mi hodinky. Teďko píše, na jakém místě v tom letadle tyhle ty lidi seděli, kámo. O ne, tak to je mega creepy, kámo, to nechceš. Prostě passenger seat. Jim jsou rozkrojeni napůl, proboha, já nechci vidět. Ale ty penízky. Ale tak to, předtím než jsi s někým kamera, tak musíš poznat, jaký je uvnitř, takže tohle je v pořádku, oni to dělají správně, ty domorodci. Jo, dobře, kamo, já se strašně bojím, že ta mrtvol oživí a ty kopej na mě vybafne. Z ničeho jo, nic. To přesně tyhle ty mrtvoly dělají, bro. O ne, tady je kus nohy, ne, tady já to nemám rád. O ne, tam dolů nejdu. Počkat, hodíme tam nějaký příjemný molotov, co ty na to? Ty máš molotovy? Oh yes. Já mám molotov, já tady mám takový kamarádský přídavek. Jdeme úplně dolů. Okej, okay, tak jo, tam očividně nic není. Já to celé trochu tady rozsvítím, jo? Dobře. Hej, kde jsou? O, tady je hned zpravo dole. Aha. U dva nebo tři, a je tam takový ten mutant několika. O ne, kamera, mám žádný fléry. Ty bych měl nějaký fléry aspoň. Já mám jednu fléru. Máš? Tak možná jít tam dej, kamo. Jako teďka hodně užitečná je čas na fléry. Ty vole, okay. Ale jako moc toho nevidím, ty jo? Je tady jo, vidím docela dost, je tady přímo pod náma. A máš molotov? Molotov nemám, mám bus a mám kloty, to znamená, že mám molotov. Jo. Že? Když tak, jo, když tak, hej, už ho vidím, kámo. Akorát nevím, jak ho zabiju. Počkat, já to zkusím hodit úplně pode mě. Yes, mám je, trhnul se mě. Oh, hoře, barchandi. Nice. To je voda.
Počkej, zkusíme toho velkého dostat nějak sem. Zkus toho velkého hlavně sejmout. Jo, tady je. Aha, už ho vidím, ježíš, tak tady je. To je náš malý špekoun. Počkat, co by ho. Kámo, on se zrovna otočil. Já jsem to viděl, kámo, pojď, víc. Já mám poslední molotov, kámo, tohle nesmíme podělat. Nevím, jestli si uvědomíme, že ten velký je fakt problém. Počkat. To prdele! Kámo, okay. Ty hitboxy tady jsou fakt top. Je to na tobě. Pak si vidíš, že jsem právě? Jo, já on se na tebe těší, kámo. Hoď to po ním. Hej, já mám dynamit. Ty šmejde. Kámo, jdeme na plán B. A jo, to je flera. To není dynamit. Kde mám? Fire. Já mám dynamit, kámo. Můžu? Já se teďka držím směrem dozadu. Moment. Já pustím drž se, teďka bude bum bum bum. Oh, fuck. Oh. Pozor, on jde přímo na to. Ow! Oh! Oh! A furt je naživu. To si děláš prdel. Ne. Kámo, to je takový úchyl podělaný. Ježíš Maria. Prej, nemám prostě... fléru. Já mám ještě dynamite. Počkat, ještě jeden tam dáme. Kámo, hoď to na něj. Ukaž mu, kdo je tady Alfa Samec. Yes, kámo, to trefa? Trefa. Oh! Kámo, je. Jak to zažiješ? Oh, kámo. Oh, oh. Mám problém. Mám problém, Baxi. Já tě vidím, kámo. Těžuš, Maria. Zabij ho. Za hordu! Mám ti pomoc? Ne, v pohodě. Já ho dostanu, Parchanta. Já už jdu za tebou. Mám problém trochu. Zdrej, kupuj čas. Počkej, já lezu nahoru. Ne, ty jsi mě schodil dolů. Ty vole, Baxi. Baxi. Ty jsi umřel? Já jsem lezl nahoru po tom laně a ty jsi slidnul dolů a skopnul s mě mezi ně. Ne, Petr, ne! Sakra! Ježišmarja! Tak to jsem nechtěl, to se tím moc omlouvám. Petr, budem kamarádi. Nebo, jaký jsi na tom? No... Hele, pozitivní část, že jsem mám pocit, že toho velkého jsem rozsračkoval, takže... Dobrá práce. Můžeš jít za mnou zpátky. Hej. Trefíš sem? Jako mě to ukazuje, kdy mám mrtvolu, takže jestli jo? Se s tou něco nesežere, tak ano, ale... Okej. Okay. Jo, hele, přeju ti chvíle štěstí, já ti věřím, tady tohle musíš dát, já se ti tak strašně oblouvám, Vedr. Já mám pocit, ne, že on tě skopu. Já jsem na něho v první řadě spadnout, to, jako, to byla moje chyba tohle. Ale je to unlucky, no. Hej, tak já na tebe počkám, já nebudu dělat žádnou blbost, já tady prostě na tebe počkám, než se dostaneš dolů. Jsme fakt skoro u cíle, kávo. Já bych tě řekl, že tady tohle bude tak těžký. Tak pojď. Konečně, hurá! Vítej zpátky. Počkej, tak já ti tady posvítím, mám tady svoji baterku. Svoji svek baterku tady mám, ježiš ty těla tady všude, to je fakt hrůza. Okej, okay, mince, ty taky pozbíráme, že to bude skvělý. Tak a sem dolů musíme. Hele, já už asi půjdu s tebou tentokrát, protože už tam dole není ten velký. Takže jasně, ty zatím rychle zkusíš nabrat svoje věci. Počkej, to tady ještě nějaký jsou? No jasný. Oh my. A to jsou prčci jenom. Ty, proč jsem vylezl zpátky nahoru? Už tady. Počkat, pojď, rychle. Pomoc. Petri, jeho krajím. Já mám jenom, já nemám ani shooter, já nemám nic prostě, já ti nemůžu moc. Okej, dobrý, už jsem ho rozporcoval. Nice, good job. Už jdeš dolů? Máš tady furt své věci? Já doufám, že ano, protože jestli ne, tak umřu, já mám, kámo, úplně minimum oblečení. Okej, mám to. Jo. A teď jak se stavilo, Bčkem? Jo. Chceme udělat campfire? Jo. Máme vůbec na to? Díky bohu. Pan Vedra je vždycky vybaven. Tak potřebuji dát tam maso a rychle ho ukuchtit, protože jsem fakt neskutečně hladovej. Kamo, můžeme tam dát toho domor, jo, to určitě uděláme. Kde je náš kamarád? Pojď k nám a pojď pěkně. Zapálíme tě, nice. Tady rozjedem. Hele, uděláme, rovnou když máme ty kosti, tak si můžeš udělat z toho brnění, což by nebylo vůbec cesty. A můžeme se tady si podívat trochu víc do okolí, protože mi jasný, že tady tohle určitě. Nebude jediný domorec, který jsme zabili, a tady určitě toho bude víc. Tak jo, tady je nějaká odbočka, tak jo, můžeme jít dál? Ano. Jo. Tak jo, tady by někde měla být nějaká, už to vidím. Tady to musíme obejít a potom z druhé strany, jo, tady bude určitě ta climbing exka, opatrně, tady nechci spadnout dolů. Bylo by to velice nepříjemná zkušenost pro tebe. I pro, pro tvé tělo. Já mám svoje nohy celkem rád, takže nechci dej. To se rád slyším, a teďka nevím, půjdeme tady. Okej. Okay. Půjdeme prostě... Zní skvěle. Ale tady jsou ruce, tady to bude určitě správný. Akorát je dost možný, že tady tohle je dead end. Uvidíme. Jo, tady tohle bude ten dead end. Budeme to muset z té druhé strany vzít. Ale možná jdeme správně. Kam, jdeme nějak moc hluboko, že?
O ne, tady jsou ty děti divný, kámo. O ne, ježíže, tak strašně nesnáším. A poj! Zabij ho! Dělej! Kolik jich tady ještě? Tady další. Okej, máme ho. Pak a další. Další Vimča. Proč to lítá, ty vole? Já nevím, je to tak strašně divný. Poj! Slizký. Popírá gravitaci. Slizký a divný to je. Okej, dobrý. Další mrtvý. Kloty tady jsou. Bacha, tady za tebou ještě živý. Oh, nebo kloty mimochodem. Je to mrtvý. Ver všechny kloty, který můžeš. Oh shit, ok, tak jo. Kamo, to jestli neskočíš, tak končíš, jo? Uvědomuješ si to? Ok. Vidíš to? Jdeš první? To pohoda. Jo, kdybych to teďka já nedal. To bych moc dobře nesnášel, dobrý. Hele, kam teď? Co teď? Tady úplně dolů nechceme, dolů. Nechceme dolů, my chceme tady. Sem chceme. My to musíme obejít. Já mám pocit, že teďka jdeme správně, ale bohužel asi nestihneme tu tvoji climbing exku. Nebo uvidíme. Já ji taky nemám. Ani jeden z nás nemá tu climbing exku. A možná jsme teďka úplně na začátku. Nebo možná do blbě. Já fakt jako to asi zjistíme eventuálně. To zní fakt pozitivně, Baxi. Hele, tady je nějaká mapa. Jo? A kosti. Se podívej. A co je tohle? Plastic torch. Je. Yeah. Máš? Plastic torch. Počkej, já mám do ní baterie. No jasně, paráda. Nice. Ok, když jsme úplně na začátku. Ty mi vidět strašně málo. A kde jsi, kam jsi šel ty? Úplně nahoru. Tady jsou někde lana všude. Ok, mám pro vás hodně špatný zprávy, jelikož jsme teďka zjistili, že ani jeden z nás nemá climbing exu, což je celkem fail, protože já jsem tu climbing exu bral, mám na to celý díl. Jak jsme sebrali oba dva climbing exu, já z nějakého důvodu jsem jí ztratil a vedry, já nevím, jelikož jsem dole uložil, tak tady vůbec ani nemá. Všechno. Já nechápu, jak já jsem ji hlavně ztratil, když jsem ji podělal celou tu dobu měl. Takže teďka je plán takový, že resetneme hru a půjdeme pro climbing exku. OK, už jsme konečně našli ten vstup do té caveky, která je tady hned vedle toho singholu a tady aj jsme byli původně. A teďka mi crashne hra! Fuck. Tak to ne, vy ani nevíte, jak dlouho jsme se hledali, jak dlouho jsme tady tuhle hru startovali. Teďka, tohle všechno, jestli se... To je sice prostříhaný, ale my tuhle hru už hrajeme asi hodinu a půl, protože ta hra prostě s náma nechce komunikovat. Jako absolutně s náma nechce komunikovat. Tohle je hruza! Ale my milujeme hru a převážně milujeme vás, takže spůjdeme zpátky do akce. Ok, jestli teďka crashne hra. Crashne já tam jdu prvně. Ne. Já nejsem ty. Kámo. Oh! Mně se to úplně brutálně laglo, ale úplně nejvíc, no. Já jsem úplně teďka si, já už jsem úplně chtěl připravit ten rage prostě. Ok, dobrý, v pohodě, žádný rage nebude. Já mám tady dolů. Pěkně hluboký, not gonna lie. Wow, tohle je solidní hloubka. Ježíš, já si to pamatuju. Teďka tady bude ještě jedno lano, že? Nebo není? Ne. Jo, tak si to tady nepamatuju. Jo, je tady ještě jedno! Tak kdo jde první? Počkat, flérka jde první. Flérka jde první, potom tebe teprve by. Ou, jo, tady to je ještě bezpečný. To je, jak hluboko ještě půjdeme. How deep is your love? Jde vidět, že máš skvělou náladu, bude to potřeba u týhle. Zabij se mě někdo. Bude potřeba skvělá nálada. On tam hodí flérku? A počkej, já tam hodím něco lepšího. O, ono se to nezapálilo? What the fuck? Viděl jsi to? To je jedno, já tam prostě jdu, buď tam něco bude nebo ne. Hele, ještě tady řekne. Ne, ale podle mě později tam už něco bude. Tak jo, my jsme slyšeli, kdyby tam byli. No, to je pravda, hodí nás určitě patřičně. Jo, tady je voda. To je... Jo. To je trochu pruser. No. Hele. Myslíš, že to bude moc hluboký? Ono stačí, abys akorát pronásledoval mě. Počkej, já se podívám, okay. Tady vůbec něco je. Jo, je tady, počkat. A jak dlouho vydržíš bez... Počkej, není tady náhodou někde ta? Na oxygen? Není tady náhodou někde ten setup? Jako já vydržím docela dlouho, já jo? Spíš jenom nevidím, nevidíš, no. Hele, jdem to zkusit, prostě hele, buď to vyjde prostě, nebo ne. Hele, počkat, tak ještě se nepotápím, nadechni se, tak... já se musím zorientovat, jako já taky sice no, vidím, ale vidím rozmazení. Ok, už jsem to našel. Okay. Tak jsi připraven? Tady ano. Dolů. Vidíš to, vidíš mě? Tu za tebou. Tady dolů a potom hned nahoru. Ok, nice. To je takový rychlý průlom. Kde seš? Jo, tady. Pojď. Tady rychle nahoru. Nice. Aha. Dobrý, super, zvládli jsme to. Pohoda. Wow, hej, tam dole. O ne, fuj, už na nás čekají Mimča. Tady piště. Počkat, má... víš co pošlem na Mimčo? Já tam hodím, jo. Hej, vybuchne to? Kámo, to se měl šetřit tohle podle mě. Hej, máme jich asi 10, takže nemusíš se bát, ale jo, budu už další šetřit, budeme to šetřit na ty bose. Je tam ještě jedno Mimčo, hele, tak půjdeme po laně? Kom, Mimča nevadí, kámo, Mimča fakt nevadí. Mimča jsou kamarádi, že? Daši.
Oh shit. Ty oni hlavně skoro nic nedělají, mám pocit. Slyšel jsi to? Tak pojďte vymrchy. Au, au, okej, možná něco dělají. Ani štípají celkem ty mrchy malý. Kde jsou? Tady, a tady je jedna. Počkat. Takový neforemný nic prostě. Jdem, hej, tady další bacha. Au, jo. Mám ho? Nice. Jo, mám ho. Wow, já mrznu sakra. Okay, je tady něco, co chceme. Kamo, viděl jsi to? Co tam je? Kenso? Cože? Hej, uložíme hru? Můžeme uložit hru? Jdeme uložit hru? Proč ne? Čím, počkej, C-čkem? Jo. Hej, tady aj benzín, cože? Hej, tady přidali, jo, to je asi na tu motorovku. Kamo, tady je motorovka! Kamo? Vy nemáte asi představu, jak dlouho a kolik hodin jsme farmili teďka. Aby jsme postavili to, co jsme postavili. A to mi chcete říct, že teďka všechno tady bude lehce vyřešeno jednou velkou motorovkou, jo. To musíme potom vyzkoušet. Wow. Ale jako, jo, no, motorovku chci rozhodně vyzkoušet. Kam jako, jestli by se nám povedlo nějakým zázračným způsobem se dostat dolů. A jo, tady jsme. Ok, tady asi musíme podél téhle skály teďka. Hej, jestli by se nám podařilo dostat dolů, tak by to bylo úplně top, ale to se nám asi bohužel nepodaří, že? Hej, myslíš, že tam nemůžeme se skákat? Je to hodně daleko furt, že? Podle mě to dost jolo. Je to furt hodně hluboko, že ještě? A ta area už je jako unlocknutá, že už tam normálně můžeme jít. Kamo, tam, my máme i ten keycard, nebo já mám ten keycard u sebe. My už můžeme se podívat na konec hry. Akorát já nevím, jestli to stihneme všechno, protože toho ještě tím pádem, jestli chceme ještě tu exku, tak toho je šíleně moc, co ještě musíme připravit. Ok, tady jsou nějaký kosti, nějaký styky, všechno asi poberem. Ještě něco tady je? Já vyrábím molotovy, abych měl místo v inventáři. Ok. Tyjo, představ si, že tady někdo kempil. Musím mít krásný výhled, tyjo. Stadí neuvědomuju. Tak, ještě použiju med, tohle vypiju. Tam asi bohužel nemůžeme skočit. Já bych to nejraději zkusil, protože já vím, že to prejde. Když máš dostatečný, hej kámo, já to možná zkusím. I když ne, to je blbost, že? Kámo, ale uvědomuji si, že když se zabiješ, tak jako... Jo. Game over. Oh, kámo, tady je takový flarek. Oh, pober všechny, my jsme měli i flare gunu. Kterou, počkat, mám flare gunu? Já nemám ani tu flare gunu. To jsou takový parchanti. Mně se vůbec nic neuložilo, ale já fakt jako já jsem bral úplně poslední save. Hele, okay, jako, máme tady takový mini chill, kde ten náš kamarád, jo, naď ho. Hoš, tak. Přehodíme ještě penízky. Ou, oh, tak to je voda. O, já mám dost bonu, no to bych udělal máš armor. Máš mnohem jídlo, já ti to ale, jo, můžu ti to dát, chceš jídlo nebo pití? Dobrý, já mám ještě jednu tyčinku. Hele, pití mám hromadu, to jsem v pohodě, tyčinky, jako já, jídlo mi chybí, mám jednu tyčinku. Vem si, pojď. Je, to je sodovka, ale ne? Jo, to je i tyčinky, tam je všechno, pojď. O, oh, nice. Okay, oh. Děkuju. Počkat, děkuju za dárek. To není úplně, všechno. Petr, chceš ještě nějaký dáreček? No. Můžu? Já bych chtěl jednu kost, ale... Oh, vem si. Okay, vem si, to, vem si hlavu, kámo. To je moc krásná, Maxi, moc... Wow, to je opravdu... Vezmi, bude tvůj kamarád, že to je tak hrozný, jak to teďka držíš, ukaž se. Opravdu promyšlenej dárek. Au, pěkně. Hej, to tady normálně dávat damage týhle hře, bacha na to. Okay, vypnu baterku, kterou ani nepoznám, že svítí. Oh, a s tou motorovkou, let's go. Dobrá, kam teď? Tak co, je jo. Tady něco? Oh, máme jí, konečně! Wow, tak to jsem ani nepotřeboval. Oh, můj bože! Jdeme nahoru. Jej. Důj tomu, já jsem chtěl předtím skákat dolů. Protože mě to strašně připomínalo tady tohle. No tak jasně, asi, jo. Tady má asi sedm... Oh, shit. Oh, oh, oh. To je voda. Jo. Takže on to musíš equipnout. No, Ečkem na to nebo něco takového. Hlavně nespadni teďka dolů, jo. Já třeba tady taky vůbec nevidím, kam musím padat. Yeah. Hej, je pode mnou už normálně. Jo, dobrý. No, zjistíš. Ale jo, spadnul jsem, zjistil jsem. Opatrně, dobrý, už můžeš to pustit. Okej, okay. Já bych rád, ale už, jo, stop, už se můžeš pustit, kámo, nemusíš si tam držet klíště, tyjo. Já chci mít jistotu, okej, okay, protože já jsem chytal damage a tyhle věci. Kámo, je to lepší? Je to lepší než ta basic exka. Jako, upřímně, otázka, co není lepší než basic exka? Bacha, bacha, bacha! Oh shit. Tak moment. Climbing exko? Ha? Já oh, ty pojď, pojď, co to bude, co to bude. Tak no jo, to se mi nelíbí, viď? Oh! Hej, bacha, je tam fakt pět asi, kámo. Je tam fakt hodně. Oh můj bože! Petr, ty úplně krajíš! Já ji zeslyším. To je v pohodě. Teď už konečně můžeme tu climbing exku využít. Ach jo. Ale to je super, protože teďka už konečně můžeme i tuhle hru ukončit, jo. Nečekal jsem, že nám to bude brát tolik času. Čekal jsem, že tohle bude rovnou na jednu epizodu, že to ukončíme, ale se bohužel budeme muset i... Oh. Kamo! No. Aha, takže Ečkem se nechodí doprava. Jo, Dčkem. Ty jsi spadl? Oh shit. Ne. Já jsem si jenom takticky zandal...
No. Tvojí exku do baťohu uprostřed lezení. Podívej, co pak to tady máme? Jdem nahoru? Kej, můžeš teďko dolů? Jo, můžu. Jo, můžeš dolů. Pojď. Vidíš to, co já? Já vidím díru. Já vidím otvor. Kupředu k otvoru. Díra je vždycky dobrá věc. Jsme skoro tam, kámo. Jo, ale tak tohle je brutální underground. Underground? Get it? Přes mě vědsky jdi? Díky, nemusíte. YouTube jokes. No, tak víš co, nějak se živit musíme. Ach jo, já nevím, proč se snažím, prosím vás. Já nevím, prostě nebudem to dělat. Dáme tady takový pravidlo. Už nic takového říkat. Proč je zase noc? Ne, kamo, hlavně nesmíme to teďka podělat. Kamo, kamkoliv to půjdeme teďka uložit, kamkoliv. No. Je to úplně jedno kam, vezmi si svoji zbraň. Budeme ideálně moc nefajtit, spíš toho pro Rošen, tady s paní Ještěrkou. Bacha, tady je sinkhole vlevo, jo? S tím tělem jak běž. Má nějaký problém. Tohle je moje manželka. Přesně tak, tohle je moje. To je už jsem zvykl ještě našeho přítelkyni. Někoho. Protože Max nemá holku. Jo, protože nikoho nemám. Já mám, vy jde vidíte. Chcete jí vidět, já vám jí klidně ukážu, mám jít až doma. Tam by bude víc. To je název dílu, Bax si našel holku. To bude název dílu, že? Hej, mám normálně. Prostě odnes na ramenou. Jako starou mrtvolu, tyjo, fuj. Není stará. Ne? Je mrtvola to možná je, ale určitě není. Není, okej. Okay. A že by na tom bylo něco špatného samozřejmě, jo. Dobře. Prostě v pořádku. Tak jo, ale jdeme kam teďka, já mám pocit, že ten levý domeček je blíž, ale my asi budeme chtít jít jako k nám domů, ne? No jasně, tak to je, ten pravej je blíž, ten náš je ten levej, můžeme se tady uložit hru, jestli chceš, jako, ale... Jako klidně, why not, tam nahoře vím, že máme klid a mír, pojďme nahoru, tam máme hlavně campfire. Dropnu tu mrtvolu. Jo, bohužel, budu muset dneska spát dole, ještě až tak jako dobří tady nejsme jako kamarádi, jo. Aha, počkej, a můžem to vůbec uložit? Jo, můžem, nice. Můžem, samozřejmě, pojď, tady tam je campfire. Ej, uloženo. Tak jo, já to samozřejmě taky uložím. OK, každopádně tohle od nás bude oficiálně, takže díky moc ještě jednou, že jste se dívali, jestli byste chtěli vidět konec a pokračování, tak určitě lajkujte, budeme to si velice potvážit, velice rád natočíme víc. Ale ještě jednou díky, že jste věřili do úplného konce a budeme se nás opět těšit do vašeho videa. Tady zatím, čau! Čus!